Jo, všichni se vidíte? Vidíme se nějakou jinou barvu mikiny. Ne, dobrá je mikina. Ahoj, my vás vítáme u dalšího cestovatelského videa. My jsme tady taková partička na půl rodina, na půl přátelská. A chceme vás seznámit s jednou možností, kam byste i vy třeba se svou rodinou nebo s přáteli mohli vyjet na výlet. My jsme na chalupě, která se jmenuje... Chalupa na Šanově. Máme bod, je to kvíz? Ne, není to kvíz. Je to chalupa na Šanově, kde jsme se ocitli. Kde to je? Je to na Červené Moravě. Červená voda. Přes vás nemluvte všichni. U Žamberka. Hlaste se. Dolní Morava. Dolní Morava je kousek, ano. Ano. A je to Červená voda. Červená voda? Jak se to jmenuje? To místečko tady, ano. Nejbližší krásné město je Králíky. Králíky, ano. Králíky jsou nejbliž. Každopádně ta chalupa, my vám ji samozřejmě ukážeme. Ta je pro 11 lidí, je tady taková velká společenská místnost, tady s krbem, je vidět, ano, rozehřáli jsme ho pro vás. Máš ty ramena, víš, tak to není vidět, tady by ses trošku... Teď je to vidět. Takže krb hír, je tady velká společenská místnost, 100% vybavená kuchyň, všemi spotřebiči, značky Koncept, je tady 5 pokojů. Mm-hmm. Dvoulůžkové a jeden třílůžkový? Ten máme my. Ten největší. Když je... Roman zlobí, on jde na to jedno lůžko. Tam. Ano. A jsou tady dvě koupelny a 3 záchody. A sauna. A sauna. A sauna. Kdo to ještě neřekl? Sauna. A je tady sauna, což je teď v zimě, samozřejmě, to už jsme řekli. Což je teď v zimě prostě báječný. Co se týká té zimy, tak... Vy můžete tady, protože jsme tak jako trošku na samotě, tak můžete, jsou tady krásné procházky, že? Ano, i s kočárkem to jde. I s kočárkem, i pro kočár. Ano. Nejsou tady totiž jenom polněčky, tady normálně příjezdová cesta, takže nemusíte mít, bych řekla, ani terénní kočárek na to, abyste se tady projeli. A na to, že je zima, tak je to vlastně i udržovaná ta cesta. Jo. Přímo nad chalupou můžete naskočit na běžeckou trať, pokud jste běžkaři. Tady samozřejmě v okolí, přímo i v Šanově, je jedna taková menší sjezdovka, ale samozřejmě kousek je Dolní Morava, velkéský centrum, a nebo Buková hora. Mm-hmm. Jo? Co tak tu zimu nebo chalupu, co jsem zapomněl, co maminy? My tady máme 5 dětí, to jsme neřekli. Bobovali jsme, je tady spousta kopců kolem dokola. 4? No 4, nás je 5. O nějakém nevíme. On mě vždycky počítá jako dítě. Jo, 4. Takže... Ne. Super kopce, plné sněhu a bobovalo se. Samozřejmě to není jako, vždycky je to jenom sezóní, ani v sezóně nemusí být sníh, takže to vyžití je tady všude kolem jako úžasný. Ale nám se podařilo, že ten sníh máme a že jsme si vyšlapali ten kopec, ale nemuseli jsme ani šlapat kopec tady kolem chalupy. Je hned za chalupou, ano. Kopeček. No, takový převýšení, takže... Je tady i kolárna a lyžárna, jsou tady takový ty... A v garáži snad je patero, bob nebo kolik. No, je... Takže... Chalupová zahrádku. Ano, a tam je bazén. Grilovací prostor, ideální na... Počkej, ne. Ona... Skluzavka pro děti. Ano. Skluzavka. A hlavně sud vyhřívaný s vodou, kde se můžete naložit, zatopit si tam dřevem, jako my tady vevnitř. Tam se což jsme nevyužili, protože já babrývu. No, myslíš káť? Káť, to je to slovo. Ano. Káť. Který nesmíš káť. Je tam bazén a pro ty, kteří jsou třeba i otužilí, tak když chtějí vyběhnout si sami, tak můžou skočit do toho bazénu. Přímo i v zimě. Neskákat, tam. Ale já myslím, že Peťka chtěla doplnit ještě tu zahradu, že tam není jenom skluzavka. Já jsem chtěla říct, že pro ty děti je tady velký vyžití. Otevřeme dveře a děti jsou na zahradě. Kde je skluzavka, kde je lesecká malinká stěna. Taková menší. Nejenom jedna. Ano, dvě. Ano. Takže je tady letní posezení, my jsme tady teď v zimě pro ty z vás, kteří se na to díváte v jiném ročním období, ale samozřejmě ta letní možnost je tady taky velice široká, jak jsme řekli, bazén, který je vyhřívaný na 28, tuším, říkal pan majitel, je tady grilovací altánek, je tady ta káť s vodou, je tady skluzavka, ta horolezecká stěna. A vinná lednice. Jo, a pro nás je vyžití pro dospělé. Pro dospělé je tady vyžití v podobě vinotéky, která je naplněná vínem. Tak co se týká ještě toho léta, kdyby vám nestačil ten bazén, tak je tady kousek přehrada a samozřejmě termální lázně Velké Losiny, kam samozřejmě můžete i v zimě. A já to mám tady napsané, tak se nezlobte. Pak turistika, jo, spousta cyklostezek. Výlety Králický sněžník, výlety do blízkého Polska, protože jsme nedaleko u hranic. To je za kopcem. A teď přemýšlím, na co jsme ještě zapomněli. Je tak tady vzhledem něco? K tomu, že tady je spoustu lesů kolem dokola, tak věřím, že to je třeba i super na hobaření.
na podzim. Jakože podzim. No jasný, já hodně podzim, tady bude všechno vlastně. Já neumím. Hele, chata má úplně všechno, jo? To, jak vypadá, jsme vám ukázali. Na karaoke. Jo, tady karaoke. Karaoke, karaoke. A tím zakončíme celý video. Ano, je tady karaoke, to mají strašně rádi sousedi. Není to podle mě nic, co by to nechybělo. Pračka, sušička. Ruční vysavač, ponorný mixer. Mm-hmm. Samozřejmě. Na smutíčka si udělá. Na smutíčka, je tady kávovár, je tady myčka nádobí, samozřejmě indukce, odsavač, pár lednice, velká americká mikrovlnka, trouba. Všechno. Úžasný, úžasný. Ženička, je tady fakt všechno, což je teda neskutečná výhoda. Netflix. Tady dětská postýlka, je tady nočník, je tady takový ten stupínek pro děti. Dětská postýlka, vanička, ano. Vanička jo, i pro děti. Takže jako noční. Chtěl 5 video, už to má 6 minut, dobrý. To nevadí. Prostě my, než řekneme, co je všechno na chalupě, co je všechno v okolí, tak to prostě trvá, abychom vám to všechno sdělili, protože je důležité, abyste to věděli, že abyste nebalili 40 kufrů, ale jenom jeden. No. Mámo. Lepší konec videa jsem si ani nemohl přát. Tak se přijďte podívat, mrkněte na chalupa na Šanově, já vám v popisku videa nechám samozřejmě link. Cenově je to takové jako přijatelné, bych řekl, pro nás střední třídu. Jo? Rodiny s dětmi. Rodiny s dětmi, tím, že tady je, tím, že to je pro 11 lidí. A když se to rozpočí se. Na no. Sdílení. Jo, tak je to jako velká pro pohodka. Pro obyčejné smrtelníky. Je to, to je jako je pohoda. Tak já myslím, že to je tak od nás všechno. Přesně. Teď jenom doufám, že jsem to nahrával, ale blíká to na mě. Tak to je I'll be there for you. I'll be there for you. Chalupa na Šanově. Lepší konec jsem si nemohl přát. Přijďte. Ahoj. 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 Ahoj.